tady to je ultimátní kolo pro bomby, ty to vyhází všechno dolů. A i já tady vlastně po něm nemůžu střelit. Sakra, měl jsem se skačit. Tady to je pro Illidana absolutně ultimátní kolo, protože tady může prostě jenom házet bomby. Zit bomby zase spadnu dolů někam. A jak se hází to? Trefil jsem tě nebo ne? Jsem na tebe kamaráde. Ono se nedá nic jiného. Jak ten děláš, že dokážeš vyhodit bombu a zároveň střelit naraz? To já nedokážu. Já nevím. Jas! Já jsem mezi dvouma. Ty se sama teď přišel kvůli tomu vítězství, že jsem se takhle zabil, ale mě to asi bude čili, že? Já nemám. Tvole, já lítají bomby všude. Díky mamu. Ne. Stačí se specializovat na mamu. No já takhle to je vždycky. Musíte to na tom tebe nejmě. Nebo fuzi mi ho. No jasně, fuzi to tež. Já vím. Jako připravení? Ano, připravení. Chtěli, aby jsem s nimi hrál já. Ano, aby byli dva obětní beránky. Join. Joining. Joining. Doufám, že jsem to dal moc brzo. Zakážeme bomby, zakážeme bomby, uvidíme. Ne, nezakážeme bomby, uvidíme, kdo z toho chtěl. Tady se mi to hryzlo. Chval jsem, jo dobrý. Už dobrý. A to většinou sekne celá ta hra jako Little Fighter, to se taky zasekává vždycky, když se to seká někomu jiným. Vidíš, Little Fighter, aby se někdy mohli zapět hrát Little Fighter, jsem nevěděl. To jsi věděl, to už jsem ti několikrát říkal. No, to jsem tě nebo? Ne. No, jsem věděl, že tam budeš čipat. Sakra, začal se mi to trhat. To se seká. Aha, to bude tím. Už dobrý, no. To se klidnou, aby mě mohl zabít. Dobrý, není tady propad. To není možný. Já vyhazuju bombu, nikdo to není. Ser na ty bomby, prostě jsou nepoužitelné. Jo. Sakra! Nechci někomu jádro. Byly tvoje bomby. Ano, to byly moje bomby. Ahoj. To byly taky moje bomby. Už se mají větší skin
Ergot. Počem ty hajzle. Jo! Udalo ho to. Neumí házet. Já se začal ty házet. On vezme ty bomby před mým ksichtem. A já vlíču si udělí, že je alergie zde. Nevím, mě to trhalo teďko, a nevím důvod. Taky. Císařský trhanec. Zase se mi to trhal. Nehrá to. Mě taky. Nevím. Mamo. Já. Jedy nám zase 7 jako obvykle. Mám zase 2 jako obvykle. Už to jsem si hry, to bylo zase úplně stejný. To je aspoň dobrá. Skinner, podívej se na tu obrovskou, jak vypadá. To je vlastně poslední moment, než hra do... Já mi vždy dolů ten doprava, ten doleva. Ale vyhrál jsem opět. Uf. A jo, když to má někdo nahraný. Já to mám víc nahraný než ten player. Co? Já to mám asi možná víc nahraný než ten player přímo tohleto hru. Dan určitě hraje Budosvícek, já je hraju jednu za pár let. Takže... Mamlu z nás nejmíň, Lidan z nás to opravdu nejvíc. Takže kdo má dát join? Takže Mamlu. Joining. Temp. Joining. Asi pak rozdělím několika epizod. A dobré. Co děláš prdel? Nejsou, není dole zase nějaká podlaha. No nevím. Není kde jedna. Proč se nejdou monstra kvůli synchronizaci? Kvůli paměti. Hra jakož to je dosová, má problémy s pamětí. Ty jsi umřel taky nebo ne? Ne. A teď už jo. Mám jedno zabití se mi objevil, asi jsem někoho trefil. Ninja takovej. Přátelé. Ninja pozora. Oj, kuhnu jsem. Trefím tě. Tak jsem ti hajzle. Kolik máš život, Lego? 20. Jsem několika tvým střelům takovým haluzáckým způsobem to kuhnu. Ahoj, já dobrý. Tam jsem do toho dobrý. Mě mohlo napadnout, že z toho vystřelí tak rychle. Ne. Ach jo. Co to tady bylo, ale? Mám luci, jo. Zase ne. To jsem neviděl, já nevidím tak. To on totiž vidí za obrazovku, on se může podívat. Speciálně tím, já. Ale mám luci. Nejde mi zároveň skákat a zároveň střílet, má to prostě odezvu na to, nějakou. Bohem. Ahoj.
Nejdle. Jak tohle mám vidět, že? Teď jsem tě sudal já. Mám to prostě zabití. Jo. Kolik jsi jel? Kolik má? Proč mi to vynechalo zrovna v tom jediném místě, kde seš ty? Proč mi ty střely vynechávají? Tak... To prčí. A jako Mamlu tohle vyhraje? Já vím, no protože to má takový... No nevyhraju. A vyhraješ. Nemůžu skákat a střílet naraz, prostě... Ježišmarja. Jako hodnej pejsek, jako se. Jas poslepu! Cože, Mamlu? Cože? Ne! Já jsem se rozhodl, že jsem vyhrál. Já zase si tak střílím hezky poslepu. A Mamlu vyhraje z metru. Mamlu tady používal docela haluzácký kytý, že se si schoval dolů a střílel nahoru. Takže já jsem se mezi tím byl nahoře s Illidanem a on nás udělal vždycky oba. No jo, pak připravení? Tam uhnout. Jo. Mamlu, join. Joining. Temp, join. Tak já, že mě sakra ty pomdy. Co už jsem s tím taky párkrát někoho zabil, ale na halu. Jeden si myslel, že ty bomby nastřádaný na jedno planetní platformě byly jeho a oni byly moje. Vzpomínáš na to? No jo. To bylo tak super moment. Je, tady byl prostě vol. Jdeš někam. Protože ještě jde, mám měl zase nahrávat věci, takže to vyhrál. Nemůžu prostě utíkat. Neeeeee! Házel jsem bomby, neházelo mi to teďka bomby. A tady je blbá textura. Jo, napravo je tam blbá textura. Aha, bomby jsou silnější o dost než... Ty vo... Vedle. Popsal mi to. Mě to nevyplo pogo, když jsem dal vypnout pogo, vyplo mi to o milisekundu později. Seká se mi teď jak prase mimochodem extrémně. Mě teď taky. Taky.
Nevím, co dělá taky se seka. Co to seká? Hopsej pořádně. Hopsej, říkám. To je vlastně, já nemůžu. No to je za. Ty preventivně si jedni střeli. Udal jsem tě nebo ne? Beru to jako. Ano. Jo? Udal jsem tě nebo ne? Ne. Herko, už se to... Pryč, ne! Mě nejde vyprout pogo! Já si pryč! Potkám toho druhýho, radši budu hopsa! Bombu dostanu do křiště, jen co jsem vyskočil! Ne, mě to háje! Bomby na tebe, bomby! Ale já žiju, já žiju! Bomby na tebe! Vlastně nejde to samý nápad, vyskočí tak. Otoč se, sakra, mě se to neotáčí, když já skočím, tak se nemůžu otočit na druhou stranu. Nejedná mi to včas, nikdy, nikdy. Tak, po desátý, jako obvykle, ne? To byl. Říkám, kdybych se mohl začas otáčet. Irida, o jeden bod. Ach jo. Tak a mamu, kdybych ho nezabil, ty vyhrál bych já. Ale že jo, víš, že bych vyhrál, ne? Mamu. Jasně, to víš, že bys vyhrál. Jeho chip shoty. Dělám já teda prostě úplně vyhrál. Samý, jo, ale... Tak jo, připravení? Jo. Mamu. Dokdy budem hrát? Tam. Jsem propocen jako prase. Co? Dokdy budem hrát, jsem propocen jako prase. Já nevím. Až budeš jít končit, tak řekni a skončíme. Mamu musí brzo spát nebo něco. Já nevím, kolik je hodin, na to nemám v okně. Já to mám v okně a dělat se nebudu, aby se mě tu ránu zabili. A nezabili, tady nejsme. Lidane, já jsem tě tam viděl. Faj, já jsem si to zase pustil, toho. Já jsem měl zraněný. Já vím. Aha! Thank you.
Ježišmarja, jak to jsi zabil dvouma ranama? Počkej, jak to jsi zabil dvouma ranama, to je dobrá otázka. Já jsem doplný, je. Já jsem nebyl zraněný. Uf. Já jsem to zavřít. To bylo zajímavý, kdybych to zavřel v momentě. To tě odhypne, že zavřeš. Trefil jsem tě bombu, jak jasně. Jednou jsi mě trefil. Já vím, ale nechápu, jak to je, jsem se netrefil dvakrát. A čekal jsem jak šílený. Držím doleva. Super. Ty jsem byl schovaný, dobrý. A já jsem se vám les nahoru. To ti tak věřím. To ti tak věřím. Jak to? Jak? Jako... Tak hustě se teď uhl bombu. Au. Aha, mám tě. Měl jsem takhle zlepět. Jo, někoho jsem šel. Ty jsou to mohl zkýlet, já ne, pevně jsem to rozhodl ten kopec. Do prčí, co jsem měl vědět. Čekám, že Lidan vyhrává. Je to tak? Podívejte no, tak nějak víc na ně. Ty pogotrik jsem musel udělat. Pogotrik na poslední vteřinu. Jako. Je mrtvý nebo ne? A já jsem. Ano. To je myslím blbě skočil. Jo. Nechal jsem si tam. Samozřejmě, že tam je lidé. Měl jsem bomby. Tě bomba z hora. No, ty trén. To prdele. Ty modrý psisko. Já myslím, že bychom toho mohli nechat do kavač sem vyběr. Já čekal, že to řekneš. Tak samozřejmě, technicky za to je to vyhraje. Problém je, že Lidan dává jaksi mapy, kde... Jaksi... Jak bych to řekl, přímé střelivo je účinné jen pro toho, co je na určitý časy. Protože na té pravé stránce, jak je tam ten kopec, tak ten, co střílí vpravo, tak ten
kopec prostřelí, ale ten dostřelí vlevo, tak ten se o ten kopec zasekne ty střely. To musíš mít správnou výšku, já jsem taky byl trošku vejš. Já vím, musíš, stačí být o pár pixelů výš, jenže tam na té levé straně nemůžeš být. Pořádně. Respektive v momentě, než by ses tam dostal, už jsem dal join mimochodem omylem. Aha, dobře, tak já dám host. Tak mám hodej join. Joining. Já už taky joining. Dobrý. Tak jo, dáme poslední. Dáme poslední. Výber bere vše. Ještě když tam lezu. Yes! Hit ty jeden. Jo, slyšel jsem! Šlo to nahoru. Aha! Ah, moje zaštěch to bylo, skvěle! Zatkat si! A začal jsem toto. Dva můžu hrát tyhleto hru. A ty byl ty, já si myslím, že jsi tam dole a že to bylo. A jo, se mě povedlo. Podělal. Ahoj, chceš mě to říct bohem? Dvakrát a ten samý signál. Bohem. Já ubím pogodrik. Já čemu teču. Hop. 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 Já jsem dál. Skvěle. Aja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 j
Jak mám dělat s mějšinkovým alegamantem? Netrčím se to. Kdyby hrál sám, tak se trčím to docela. Wow. Trefili tě mi bomby, ale dvě a nezabili. Netrčila mě ani jedna. Ach, jo. Tak objevím se na tom samým místě. Salček. Jo, mám 9, ani nevím jak. Pojď sem, pojď sem! Yes! Ach jo. Vyhrál definitivní, super. Oba 7 jste měli, mám 10. Nejsem zvyklý hrát hry kompetitivně. Je to kompetitivně slovo? Je to kompetitivně jo. A co to bude takový Nox? Nox je ve Versusu? No tak Nox je de facto multiplayer arena, deathmatch. Neblaďte ho pořád, projďte to, že tak tak vyčerpaný. Dobře, tak to skončíme. Budem volat sám. Vyhrál jsem. Jo, Noxu jednou, vyhrál jednou bylo mezi sebou 30 hráčů. Vyhrál jsem válku. No jo, vyhrál si. Zabíjel chodáka Mamula Ford. Podívej se do videí, zabíjel jsem, já myslím, že většinou jsem zabíjel tebe. Byl jsem tam a já. Jo, ty jsem byl taky, ale většinou jsem zabil i Lida, no. Protože ty se tam vždycky někde mamu schoval, někde třeba dole, jak jsi tam střelil tak podobně, takže tam jsem nemohl. Protože jsem neměl na výběr. U mě, jako,
Jedy Dan si myslí, že je to tím, že zabiju toho, zabijím toho lehčího, ale to není pravda, protože já nemám na výběr, co zabiju. Já prostě musím se utkat s tím, koho potkám, jo. Jestli mě tady vychápeš. Tak, podívej se do videí. No jo, podívám, tak mi je pošlej. Já ti, no, podívej si je posílal, já to budu dávat, ukladuju to přes noc na Skype. Pozeď, na Skype? To, teda na Skype, na YouTube, už se přeříkávám. Tak se vyčerpali. Na YouTube to mrdnuje, tak za dva dny to tam je. I ty naše minulý tam bylo, i když se podíváš, tak taky jsem nezabíl, je to nejlepší. I když je pravda, že jakmile jsem viděl Mamula, no, Mamula, popravdě, já jsem se spíš Mamulovi vyhýbal z toho důvodu, že všechny zabití, co jsem měl proti Mamulovi, byly tím způsobem, že jsme stáli proti sobě a stříleli. A většinou jeden z nás umře, jo, a já jsem tím pádem, vždycky, když jsem šel proti Mamulovi, tak jsem nevěděl, jestli to přežiju. Ale u Illidana jsem si říkal, a teď je nahoru, teď můžu střílet tímhle způsobem. A teď je tam vpravo, můžu střílet tímhle způsobem. Ten jsem věděl, co dělat, abych usunul, no. Aspoň částečně. Když... Nejlepší bylo, když vždycky někud náhodně přiletěla bombami do ksichtu, jako. A ještě když jsem se zrovna hejbal, tady jsem byl na hraně obrazovky, tady jsem neměl, měl prostě nulovou šanci reagovat. Jo, jedna bomba byla přesunu. Moje. No, jo, to nebylo ale proti, myslím, že mě, to bylo proti Illidanovi, jsem viděl, jak Illidana trefila ze zhora nějaká náhodně bomba. To bylo tak, je to v nahrávce. Zkrátíme jeho dlouhý projev. Všechny jsem sundal, všechny. Skinner, chceš se se mnou vystřídat? Ne. Pro dnešek už ne, mě bolí hlava víc a víc. Takže tím pádem asi to dneska padlo? No, až to jo. Kolik je hodin? 20.54. 20.54 nebo 22? 20.55. 20.55, to je to hodně. Zahrajeme ještě něco? Něco, ne, už ne. Něco odpočinku. Illidan má dost, evidentně se mu naprosto zničí. Já se dívám na, na tu obrazovku těch herních statistik, jak já tam krásně mířím mezi očí Illidanovi, který je tam na pohu a smutně se dívá. A pak ten pes má takový smutný výraz, když je na tom pohu. No já to má, no. Ne, já jsem vyřízen, já jsem teď nehrál jenom Netkina, já jsem předtím hrál Flatout. Že ty jsi ještě hrál Flatout, to protože hraješ Flatout s náma. Který ne, konkrétně, hrál jsem dvojku. No dvojku taky mám, nebo nemám, ale hrával jsem ji několik let na přední. No, tak si můžeme někdy zahrát. Takových... Kuzi to hraje taky. V 30 lidech je to nejzábavnější. No já si pamatuju na LAN party, to byla vždycky sranda. Ale... Když to pořádal můj brácha a měníku. My jsme to dělávali ve škole a na střední nás tam bylo 30, jo? No, na LAN party tam bylo taky tak nějak tolik lidí, 20, tak nějak. Akorát to jsem to ještě moc hrát neuměl, no. To jsem hrál spíš Trackmany a i ten Counter-Strike tam byl. Counter-Strike. Hele, nedáme ve snot? No vidíš to, Ili, chceš nám hrát Vesnot, my jsme s Mamulem stáhli mapy, které fungují na RPG, což znamená, že ovládáš jenom jednu jedinou postavu do Vesnotu. Ne, spíš ne. Proč ne? Protože už jsem unavenej. A příště někdy zahrál bys už Vesnot? To nevím, co to je vůbec? Co? Co to je vůbec? Ty nevíš, že to Vesnot? Vesnot je normálně jako kdyby strategie, kde ovládáš postavy a tak dále, ale to jsme hráli minule, když se podíváš s Mamulem, máme na... Já dával jsem to na YouTube, že jo, jo, je to tam. Jo, je to tam. Tak jsou tam nahrávky, tak se můžeš podívat, co to je, ale my jsme našli RPG, který jsou třeba pro 5 lidí, jo. Mm-hmm. Tak aby to byli aspoň 3, to bylo docela dobré. Mhm, no, jak uvidíme. Ale my bychom mohli dát nějakou moci. No, mohli, že jo. Propojíme to. Já si jenom musím zapnout hromadku. A já půjdu. Tak jo, čus. No, já už tady ukončím to na...